Dámy a pánové, naším dalším hostem je Pavel Špilka. Pan Pavel Špilka, opravte mě, když to řeknu blbě, pilot záchranářského vrtulníku? Přesně tak. Můžu to tak říct? No, já vám musím říct, já jsem chtěl, aby sem přišel někdo jako jste vy, protože mě trošku leží v hlavě ta tragická nehoda pana Kellnera. Ale na druhou stranu, já nejsem zas takovej znalec, ale tak jsem se podíval, zjistil jsem, že ten vrtulník sám o sobě je ohromně divoký zařízení. Ani ne. Ne. No, četl jsem nějakýho pilota, ten teda lítal s letadlem a ten mluvil o vrtulníku strašně. No to jo, to říkáte správně. Já vám tady dám takový prezent. Jo, to kdybych letěl vrtulníkem někam. To je pravá letecká Slivovice, aha, pálená na Slovensku. Aha, tak děkuju. Ale opravdu letecká. Letecká, čili v tom je kerosin. A když budete pít, tak se nejdřív nadechněte. Ne, jo. Obrácení. Ne, obrát. Tak děkuju moc krát. Mluvíte o těch letadlech, tak to je problém, protože piloti, co lítají křídlatý era, myslím, no, s pevnými nosními plochami, že jo. Tak když se pak přeškolují na vrtulník nebo se svezou vrtulníku, tak samozřejmě, že oni to nechápou, že jo. Takže já jsem občas přeškoloval piloty, kteří lítali na křídlatých aeroplánech a pak přišli k vrtulníkům, že jo. A teď je problém, že když letíte s klasickým letadlem, ano, tak ono se chová úplně obráceně u země jako vrtulník. Nahoře to je stejný, nahoře jo, to lítá stejně. A když přistáváte s klasickým letadlem, tak musíte držet rychlost a v závěru přitahujete knipl a stahujete plyn. Ale vrtulník funguje obráceně. Vy musíte zabrzdit a v závěru musíte potlačit a přidat plyn. A to pilot, který půl života lítá s klasikou, tak těžko pochopí. Musíte potlačit a přidat plyn. No, protože když s tím vrtulníkem dobržďujete, tak no, musíte ten vrtulník potlačit, ne přitáhnout. Jo, potlačit jako dolů. A musíte zvýšit výkon, abyste se udržel ve visu. A pak je další problém, že musíte ten vrtulník v tom visu udržet, abyste s ním přistál. A ve visu, už to zní teda dost jako ve visu. Já mám kamaráda, který lítal jako stíhač a přeškoloval se na vrtulníka. Ten měl hlášku, která vystihuje úplně všecko. A my jsme se setkali někde takhle v hospodě v Plzni se s těma stíhačem a vrtulníkáři, že a teď ty stíhači se ptají toho svého kamaráda, který se přeškolil na ten vrtulník, jsem přezdívali Číďa, že říkají, Číďa, člověče, jak se ti lítá s tím vrtulníkem? A on říká, helejte, nafoukněte si balón, dejte ho do vany, stoupněte si na ten balón, když se na něm udržíte, tak to je lítání z vrtulníka. Jo, opravdu? Tak, taková asi představa. Opravdu? No tak ne, vůbec. Ale se to každej. To není, jako, já vám to řeknu takhle. Naučit se lítat s vrtulníkem není problém. To se naučíte za měsíc. Ale aby se z vás stal pilot, to je velký problém. To u toho ještě musíte přemýšlet. No ne, tak o tom a naučit se prostě takový to letecký myšlení, že jo? A to je složitý. Takže dneska lítají piloti s vrtulníkem, naučí se, prostě jdou do školy, rychle se to naučí, že jo? Pak si koupí vrtulník, protože dneska už je to pomalu snadnější jako auto, že jo? Po dostupný. Každý najednou po těch nějakých 100 hodinách zjistí, že ten vrtulník opravdu ho poslouchá, že lítá, jo, a on řekne, no pečic, tak já jsem se vlastně narodil s knipnem v ruce, já jsem vynikající pilot. No a ty pak končí u nás, v našem vrtulníku zase, že jo. A vy lítáte na ty různý nehody a tyhle ty... Tak. Jo. Leteckou záchrannou službu. Leteckou záchrannou službu. No ale řekněte mi, mě tady trošku tohleto vrtá hlavou, i když zas tak úplně nevrtá tady to, co se stalo s tím panem Kellnerem a s tím. Tak to je v horách, tam asi ještě sněží a turbulence a vítr a tak dále a skály, tak ono to tam asi stačí málo, že jo? Hlejte, k panu Kellnerovi, to je složitý. Já jsem v armádě zhruba skoro 7 let, dělal inspektora pro bezpečnost a vyšetřoval jsem letecké nehody, byl jsem v té komisi. A letecká nehoda nikdy nevznikne z jedné příčiny. Jo. Vždycky několik příčin se vám setká v jednom bodě. A teď
ta komise, která to vyšetřuje, musí zjistit všechny ty příčiny. A my když teď tady o tom budeme diskutovat... Ne, to já nemyslel, že bychom to vyšetřili. Jo, já, když si tomu budu vyjadřovat, můžu poškodit... Ne, to jsem nemyslel. Ne, já jsem myslel to, že tam je to ještě obzvlášť náročnější vlastně těma podmínkama přírodníma, myslím, že jo, a povětrnostníma. No, protože tak ten vrtulník často musí dát velký ohled na počasí, ne? Jednoznačně. Že jo, jako větší než letadlo. Letadlo je vysoko, on lítá níž, že jo, nepoměrně. Ano, on je to trošku složitější, ty klasické letadla lítají samozřejmě ve velkých výškách a nehledí na mraky, protože no. Tam se dělá sestup přes mraky, že jo, takže ano. Navíc dneska ty letadla mají tak sofistikovaný přístroj, že jsou schopný přistávat prakticky 0-0, to znamená no. Mraky na zemi, mlha. Ano. Ale to umí vrtulník, ale ne až do takových podmínek, ale i vrtulník je schopen lítat přes ty mraky. Ale tam, jak se to stalo, tak samozřejmě, že to je vidový let. A teď je problém, že víte, když letíte v horách a jsou ty hory zasněžený a teď máte v pozadí bílou oblohu, ano. Prostě ta a nějaká třeba fronta, je to bílý, tak ono vám to splyne. Ono no, si budete dívat, on to splyne, takže vy nevidíte vrchol toho kopce. Ano, ano. Jo, takže musíte držet výšku. A nebo nad rovnými plochami, že když letíte prostě nad rovným polem v zimě a teď je nízká dohlednost a ta obloha je bílá a nemáte žádný bod, kterýho se chytíte, tak najednou jste v mraku. Ale v pomyslném mraku, protože vám splyne ten sníh. Jo, s tím horizontem. S tím horizontem a stalo se třeba i u nás, se stala nehoda, že pilot prostě tu výšku nehoda škrtnul o ten povrch. Jo? Takže to je třeba v těch horách, já pozor, turbulence, že jo, veliký. No. Ty vrtulníky mají dneska poměrně velký výkon, ale prostě pokud se dostanete do nějakého turbulentního prostředí za kopcem a podobně, je to problém. Oni taky ty piloti, co lítají v těle složitých podmínkách, tak oni to perfektně znají. Třeba rakouský piloti, který lítají v Alpách, já jsem s jedním takovým měl možnost mluvit, oni mají poměr podstatně menší rádius, jako máme my. A ten znají perfektně. Jo, aby ho znali. My samozřejmě, protože máme ten terén jednodušší, tak ten... To pole působnosti máme širší, jo. Ale oni musí znát všechny ty proudy, jak když kouká vítr takhle, tak na co si má dát pozor a podobně. Že jo? A jak je to u nás teda? Co je u nás takový nebezpečný úsek? Třeba taky hory, když se letí do hor? Nebo když letíte, tak on se vás nikdo neptá, vám volají, že je potřeba rychle pomoct, že jo? A řeknou, kde. Tak vy nemůžete říct, jo, tam se blbě přistává, ne, člověče, tam já nepoletím. Tak ono takhle, pozor, oni Češi. V Čechách máme tu leteckou záchrannou službu na obrovský úrovni. My patříme mezi evropskou špičku. A to nejenom z hlediska pilotů, ale i z hlediska záchranářů, lékařů. Jo? Protože tam lítají opravdu dneska lékaři a záchranáři, kteří mají vysokou kvalifikaci. Aha. A s pilotama je to tak, s Čechama, že my nemáme moře. Ano, to jsem si všimnul. No, to říkám. A když jsi se říkal, že vzduch je naše moře. Ano. Takže Češi mají přirozený talent. Já jsem o tom čet dokonce, ano. No. No, takže oni, skutečně naši piloti patří mezi špičku. A to neříkám, že jsem pilot, tak já vím, my školíme piloty přece z různých zemí. My jsme školili piloty, prakticky se dá říct, ze všech možných zemí. A vždycky, já jsem chodil lítat kdysi s vrtulníkem v armádě po různých leteckých dnech. Armáda měla jako i display tým. O tom vždycky čtu, když je tam nehoda na těch leteckých dnech. No, tak to vždycky je letecký den a 6 mrtvých, protože přistál do diváků, nebo... Pane Kraus, když se kácí les, já vím. Tak lítají přístky. Prostě jinak nevím. Jo, jasně. Ne, ale řekněte mi, tak vám zavolají, že někde něco se stalo, havárie, a letí se tam. Vás... Záchranář buď leží nebo běží, takže my sedíme v křesle a pijeme kávu. Zazvoní telefon a zahouká pager. A my musíme do 3 minut odstartovat. Vy musíte do 3 minut odstartovat? No, do 3 minut. To bych dal klíček. No, tak my máme dneska vrtulníky, který jsou schopný startovat za minutu. Já bych musel mít všechno na stole, protože za 3 minuty odejít je fofr. No tak to je jenom prosté opakování, takže my to zvládáme. Čili do 3 minuty musíte být vzduchu. A ten pilot neví, kam letí. On se to rozvíjí až po vzletu, takže on startuje a po rádiu, anebo na přístrojích, dneska už je to tak sofistikovaný, že se vám to objeví na obrazovce, ten cíl, anebo po rádiu vám řeknou, tak letíte tam a tam, je tam to a to. A vy pokračujete na to místo. Čili jde o to být co nejrychlejší ve vzduchu. Ve vzduchu a pokračuje. Ještě je problém, že kdysi ty vrtulníky
lítali k těm složitým případům, k nehodám a podobně. A furt si ty dispečeři vybírali ty vrtulníky tam, kde se dal dobře přistát a podobně. Ano. Dneska už jsme pokročili tak daleko, že oni to nerozlišují. Oni pošlou vrtulník tam, kde je sanitka. Aha. Takže oni vám pozvetu, řeknou, letíte Děčín, Havlíčková ulice 101, třetí patro. A to letíte s vrtulníkem. Ano. Takže ten pilot tam musí... Takže vy u okna... No tak... Podevte v okno. Budete... No, to pane Kraus, budete se dívit, ale to tak opravdu je. Je. No, tak... Jako nepochybně. Protože... Tak si vemte, že vy musíte, ale tam na to se opravdu letí. Takže vy přiletíte do města. Teď ten pilot s tou posádkou společně, protože spolupracujeme furt, a ty lidi jsou, i ta posádka je dobře vycvičená, ty zdravotníci, protože oni nejsou jenom doktoři a zdravotníci, ale oni mají spoustu ještě těch leteckých profesí na sobě. Ten pilot je sám tam, že? No a teď přiletíte a musíte to člověk najít, to je první problém. No. Protože ne všichni lidi, ten dispečer jim řekne, že letí tam vrtulník, tak mávejte. Jo? Jenomže oni, víte, jak to je, ten člověk je ve stresu, že jo? Teď, no tak já si ani nedivím. Takže oni mě to nenapadne, nevylezou. Takže my přiletíme a musíme najít, kde ten člověk vlastně je, ve městě. Takže už jenom jako, to je taková trošku detektivní práce, najdem. Teď musíte najít místo. Stane se, že jste se snes někde jinde? No, to se nám stane, taky, protože na my vás jsme tady máma... pro Jardu, to je v ulici vedle. Aha! Taky si, vidíte, vy jste lítal v té základce, někdy, protože ono to tak je. Ono to tak je, protože soused vidí vrtulník a začne mávat, že? Jo, takhle! No tak to bylo. To já vám řeknu, co se mně stalo takhle, že... Dostal jsem, protože jsou lety primární, to jsou lety, kdy letíte s nějakým, prostě nevíte kam a to. A pak jsou lety takzvaně sekundární, kdy převážíte pacienta z nemocnice do nemocnice. Ano. Já jsem dostal jednou takový let, že máme převést nějakou paní z Dobřan, což je ústav pro choromyslný tam na Plzeňsku. A to byla nějaká cizinka, kterou jsem měl naložit a odvést ji do Ruzině k letadlu, který měl transport někam do Amsterdamu. No a oni nám říkali, já říkám, no tak Dobřany jsou na okruhu Hulínského letiště, že jo, kousek, tak já říkám, kde to tam je, to je poměrně rozsáhlý ústav, oni říkají, helejte, je to připravený, nemusíte mít starost, oni na vás budou čekat a budou na vás jako mávat, že jo, tak já s tou zdravotnickou posádkou jsem odstartoval, teď letím do těch Dobřan a přilítám od severu, že jo, a vidím hned z kraje barák a tam chlap, bílej hadrech, přesně jak to má být, já říkám, ty bláho, podívej se, jak oni fungujou, jako. A ještě říkám doktorovi, ty bláho, to musí být nějaký člověk, který to zná, že jo? No. Jsem tam namířil, že a teď, když se přibližuju už na přistání, tak najednou vyběhli z toho baráku dva chlapi. Tenhle, jak se otočil, tak vzal dráhu, někam oni běželi za ním, že jo? Já říkám, proč jsi, tak tady to nebude jednoduchý s tím přistáním, že jo? Takže a objevil se druhý. Nakonec ta paní byla tam, kde nikdo nebyl, jako jo? Takže to jo. Tak bývá, no. A oni mají, takže, jsou nějaký pokyny pro ten vrtulník? No, oni jsou takový, samozřejmě technici používají jo, pokyny, který ten pilot už zná, že jo? A tenhle v Dobřanech je znal taky. No, on pravděpodobně to byl nějaký člověk od letectva, že jo, který si vzpomněl v tom, na takový ten příběh. Takže ono to je tak, jak říkám, že přiletíte prostě a musíte najít a někdy se stane, že mává někdo jiný a vy prostě tam namíříte a zjistíte, že to je špatně, že jo. No, pak ten pilot musí vybrat místo pro přistání a to je problém, musíte sledovat spoustu věcí. Zaprvé, abyste se tam vešel, abyste neočesal rotor o něco, že jo. Pak musíte sledovat, jestli tam nejsou nějaký nezúčastněné osoby, protože dneska vy přistanete, objeví se tam maminka s kočárkem a je malér, jo? Protože to, ten vrtulový proud toho vrtulníka je poměrně značný, že? Že musíte sledovat nezúčastněné osoby. Pak se musíte dívat, jestli když přistanete, jestli taky ta posádka se dostane a ten pacient k tomu vrtulníku. Jo? Takže, no, jak se z toho zbláznil? No, nesmí tam být plot, pryč, všichni budu nesmí tam být plot, nebo musíte koukat, jestli, když je tam plot, jestli tam jsou nějaký vrátka. Jo? Tak já k tomu mám ohromný obdiv a vlastně myslím, že to má i svou společenskou úctu, protože člověk to občas vidí někde u silnice a tak dále, ty vrtulníky, nebo vidí, že se to někam řítí a ono někdy ten život na tom závisí. Jo? No tak, no, dost často. Dost často. Víte, ono, u toho vrtulníku je to tak, že já to lítám 30 let. Jo. Hmm. A ono, když přiletíte k nehodě a teď máte celou tu posádku, tak ono se to všecko jeví tak nějak parádně. Jo. Že? Ale mně se stalo, že jsem prostě přišel
že jsem se k tomu nachomejt jako civilista, že jsem prostě nebyl ve službě. Že? A já takhle jdu jednou po Plzni, že jo, jedu autem a proti mě šla taková dívčina, která vrávora, ale bylo vidět, že to není z alkohol. No a co to asi minulo, tak sebou sekla, že jo. Takže já jsem vyskočil z toho auta, že jo, teď přiběhnu k ní a jsem viděl, že má epileptický záchvat, ale jako bylo to dost dramatický, bylo to normální, že jo, tak já jsem doktor, já to jenom byl koukaný. A teď přišla nějaká paní ke mně. A já říkám, no, tak hned 155, rychle, jo. Ale teď jsem si uvědomil, že na tom dispečingu jsou ty dispečerky, které mě znají. Ne? Já říkám, prčíc, tak já to musím říct správně, aby neřekl, že jsem nějaký debil, jo. Tak, ano. Teď říkám, paní, co je to je tady, jako za ulici, jo. Tak ona mi to všechno řekla. Já si to připravila, ty volám tu 155 a se vozila dispečerka. Říká, dobrý den, pan Špeka, co je? Já říkám, no, mám tady dívčinu, která má takový problém, jo. A říká, kde jste? Já říkám, tak jsem jí řekl ulici, jo. Všechno jsem jí řekl a ty jsi nějakou radost. A ona říká, pane Špilka, jaký je to číslo popisný? Říkám, no, jak mám vědět číslo popisný, že? A ona říká, no, zvedněte hlavu, podívejte se nahoru, že? Takže asi tak. Takže ono je to jednoduchý, když zvedněte hlavu, no, a podívejte. Protože jsem byl vyplašený, že? No, tak člověk jako v tom stavu není schopný někdy to tak všechno koordinovaně a racionálně dělat. Ale je to obdivuhodný a jsme vám za to vděční. Pavel Špilka! A to je pro dnešek všechno, dámy a pánové, a já se s vámi těším za týden. Nashledanou a mějte se krásně.